Tak my, aby jsme to měli opět jakoby komplet, tak si vezmeme sérii dvojku. Vezmeme si oba boxíky, můžeš mi dát, prosím. Tady je plastík. Já ti zatím nařežu ten první. Tak jo. Opět je to 10 balíčků po 8 kartách. Máme tady nůžík. Já ti ho nedám, Pavlíku. Tak, a jo, můžeš. Tak tady ta série 2. Ta je, já si myslím, že o 3 lepší, možná o 2, než série 1. Jsem si teda zatím tady otevřel dva balíčky. Tak neotevřel, jenom jsem si myslel, že jsem otevřel. A tady je Martin Riegel, David Šťastný, Kvapil, Poulíček, Roman Erat, Balán, Dominik Uher a modrá paralelka Martin Výrobalík. Ondráček, Devo, Šef, Skindl, Maruna, Bartejs, Jan Ordoš z Liberce na 50-kový paralelce a Lukáš Krajíček na red paralelce. Dobrý paralelky. Hop. Jakub Lev, Vanda, Nedomlel, Pavlík, ale Radovan, Štych, Lauko, Rákos, tady je Martin Šťovíček z Liberce a Miroslav Prajsing z Plzně. Vypadá, jo? Ještě můžeš tady to, prosím. Já si teda takhle prohodím tady balíčky z těch boxů, snad to nevadí. Děláme to v jednom videu, takže je to vlastně jedno. Tak, Erik Němec, Švrček, Barák, Haláš, naskoupil Litvajzu, Sklenář, Kodítek, Michal Petrásek a Den End Now je František Skladaný, to je z Varů do Olomouce. Míša Petrásek. Hmm. Jo, můžu už nažít, pá, jo. Tím zrychlíme, ten budu být dohodně. Pricinger, Lukáš Válek, Mikliš, Roman Will, další z mých oblíbených golmanů, Kohou, Oka, Vincour a Tomáš Král z Chomutova, 25, nevím, to co jedno, nebo 25. Malý, ale šikovný golmánek, měří asi jako já, což není na dnešní trend nic moc, ale je hodně šikovný. A jestli se nepletu, tak je to syn předsedy Hokejového svazu, pana Krále. Koho? Pana Krále, předsedy Hokejového svazu. Popelka, Ondrušek, Kern. Ten. Vel. Goj, ne. Král. Slavíček, Novák, Roman. Zdeněk Slavíček a Filip Novák. To byly tady oba? Jo, tady je máme na základní verzi a tady je máme v paralelní verzi. V red. Josef Zajíc, Šlajs, Svoboda, Safin, Dej, Krajíček, Šťovíček, Gojš a Román. No, to si tam nějaká tlustá karta, ale nebyla. Když si představím Safina, tak ta rybička, Sapína. Jak se jmenoval? Sapína, ano. My jsme byli výkonem nějakým, to bylo vodní svět a tam byla rybička Sapína. Rod, Filip Pavlík, Vedubalík, Ordoš, Mikulík, Štumf, Nečas a Erik Němec. To je 50-ková paralelka pro Vítkovice. Doufám, že jsem se nespěl. Ondřej Kacetl, tady ještě v Pardubkách, to je zajímavý. Holý, Puzič,
Čajkovský, Dragon, Durač, Kaše, Jan Štvrček se Sparty na 50-kový paralelce. Řepí, Pulpa, Vytásek, Harkabus, Šturela, Lukáš Dostal, Tomášek a Young Power, Tomáš Mikuš, Solomouce, 1 of 100, pěkná karta pro Olomouc. Lukáš Dostal je doma. Myslím si, že jo. Bože, vyšel na bránách, víš? Bořák, Jiránek, Kempf, Corey Kane, Daniel Servik, Kaňák, Mikiska, a tady je Maurice Patrick, asi Malence to čte, nevím. Strangers on the Ice, to byl samý cizinec tady na tom balíčku, 1 of 100. Teď je Corey Kane, Patrick. Dobře, že včera rozhodoval prodloužení, a už je včera, tak nevím. Tomáš Mikuš, Padrnos, Jarda Hýbl. Tomáš Svoboda, to je prakticky tvář našeho e-shopu na hlavní straně. Jan Hudeček, Jarda Hlinka, Alexander Picard a Vojtěch Němec na podpisovce 15/39, Authentic Signatures. Má něco Jaroslav Hlinka s Ivanem Hlinkou. Myslím, že ano, právě. To je takzvaná Skoda Man. Robin Staněk, Vantuch, Rohan, Veselý, Kajerský, Zohor na Škůr, tady je Škůrek, tady je Lukáš Dostal. To je perfektní karta, In the Crease, ono tím, že tam je golman bez helmy, tak to, nebo není prostě v žádném zákroku, tak to vypadá trošku jinak. Je to 1 of 100 limitace? Protože nechytá. No, myslím, že to je trojka. V lepším případě. Tak tady máme něco tlustýho. Tady máme něco tlustýho, jsem zvědavý, co to je. Tak, Forman, Flek, Sedláček, Nedomlel, Sýkora, Alián, taky už Pardubic, Colton Yellowhorn, Jan Šťastný, a podívejte na tu nádheru, Game You Stick, Martina Ševce, musíme se podívat do checklistu, ale to bude asi v Liberci, předpokládám. Game Stick, limitace 15/22, jsou tam hodně nízké limitace na těchto memorabilích, ale to pěkná karta. Není ten kousek hokejky úplně nějaký luxusní, ale furt to vypadá líp než to dřevo, který se používá z toho vnitřku. Fakt. Ještě se nepletu, měla to být ještě jedna tahle karta. Alexander Picard, Martinec, Račuk, Sokůrek, Stříbrný, Procházka, Ondra Bláha, Lukáš Válek z Litvínova a máme tady další, a to je zlínská podpisovka, Martin Podešva, jmenovec našeho trenéra Volmanů, 14/39. Vej, Pavlíku. On Podešva. Zdravíme Jirku na dálku. Tak. Michal Řepík, Mikuš, Padrnos, Jarda Hýbl po druhé, Svoboda, Hudeček, Hlinka, a tady je jedno z těch nejzajímavějších jmen na této kartě nebo vůbec této sérii, Jakub Škarek, In the Crease, limitace 1/100. A to takový, myslím, že hodně zajímavý nováček, aspoň teda sběratelsky, co se týče karet, ale myslím si, že teda i nesběratelsky. A uvidíme, jak mu to půjde, jak se popasuje s tím talentem a tou publicitou, kterou má. Kristian Reichl, Staněk, Vantuch, Rohan, Veselý, Gajarský, Zohorna a Young Power, tentokrát Jakuba Lauka z Chomutova, 1 of 100. 1 ze 100 teda česky. Petr Kadlec, Brandon Maxwell, už Bolse, Dlapa, Němeček, Hrbas, Piskáče, komu? Reichlovi. Plášil a Strangers on the Ice je Henry Tuominen z Finska a tady konkrétně z Varů. 1 od 100 karta. Poslední dva balíčky. Nepletu, tak... Tam mám... Já teď nevím, teď bych teda kecal, jestli ta memorabilie je tam garantovaná nebo ne.
To bych teď opravdu vymýšlel. Rákos, tráva, skladaný, pirochta, rígl, šťastný, Marek Kvapil a den náhle Petr Kumsta, tady v tom případě pro Spartu. Patrik Poulíček, Roman Erat, Baláň, Uher, Knotek, Gerhard, Starý a 25. podpisovka a je to Pavel Jekel z Liberce. Pardon, z Komety, omlouvám se, z Komety, 1.25, trošku mě tam něco zblblo na tom drezu. Tak takhle jsou ty lepší karty z těch dvou boxů, kdy jsme tam memorabili Martina Ševce, podpisovku Vojty Němce a byla ještě, tuším, jedna podpisovka, nebyla. A teď mám, já jsem měl takový, jo, byl, Martin podešel. Já měl teda takový pocit, že ta memorabilia je tam jedna na box, ale jsem se asi spletl, asi to tam bude jinak malinko. Nevadí. Takže tohle byly nový 16-17 série 2 hobby boxy.